Minulým díle jsme si rozebrali trošku strukturu příkazu a naučili jsme se, co to jsou argumenty a přepínače pro příkazy. Trošku na okraji jsem tam zmínil, že jsou jednoznakový přepínače. Tím pádem teda asi vám došlo, že existují i víceznakový přepínače, ale ty se trošku něčím liší. První ale co si ukážeme, tak jak vůbec zjistit přepínače těch příkazů. Řekněme, že nemáme přístup k internetu, nemůžeme si teda ty příkazy vyhledávat. Jak tohle z toho můžeme udělat lokálně, bez toho, aniž bychom potřebovali internet? Většina těchto příkazů a těchto aplikací, protože vlastně každý ten příkaz je i samostatná aplikace, tak obsahuje takzvaný manuálové stránky. My si tyhle manuálové stránky můžeme nechat vypsat. Napíšeme příkaz man, M-A-N, a jako argument tomu dáme příkaz, který chceme zobrazit, nebo u kterého si chceme zobrazit ty manuálové stránky. V našem případě je to třeba teď ten LS. Pokud já to zadám, tak mám tady teda tu manuálovou stránku. Teď šipkama nahoru dolů se můžu po jednom řádku scrollovat v tom terminálu, případně teda můžu page up, page down o vlastně jednu celou stránku. Tak, jak už jsem teda zmínil, existují dva druhy těch přepínačů. Jednoznakovej, tady jsme si třeba ukázali, to bylo to Ačko, anebo víceznakový. Ty teda začínají dvěma těma pomlčkama a pak následuje, většinou to bývá nějaký srozumitelnější slovo, například all, jako všechno. To znamená neignoruj záznamy, které začínají tou tečkou. Bohužel většina těch manuálových stránek je v angličtině, takže budete muset trošku zabrouzdat ve znalosti angličtiny, případně využijte překladáč, ale není to úplně těžký, jsou to vlastně taková základní angličtina, dá se říct. Každopádně teda, pokud byste si neviděli s nějakým příkazem rady, tak vždycky se můžete, nebo většinou se můžete obrátit na ty manuálové stránky, kde teda máte dokonce napsaný i co ten příkaz dělá. To znamená list directory content, což znamená, že nám to vytvoří seznam obsahu v tom adresáři, v té složce. Takže to je jenom tak ještě navíc.